Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Je to asi měsíc, co jsem vám představovala mé keříčky nové, které jsem si koupila a ukazovala jsem vám je ve videu, které se jmenovalo Jak nezasadit stromky nebo keře, nebo tak nějak, protože tyhle ty rostlinky já jsem si koupila celkem ještě časně z jara a nezasadila jsem je včas, dokud ještě neměly lístečky, a poté už bylo, když mi takhle krásně obrazily, pozdě. Chvíli byl ještě v noci mráz, pak zase hodně pršelo, takže v těch jamkách mi stála dlouho voda, pak zase pálila hodně slunce a rostlinky, pokud už takhle obrazí, když je koupíte a jsou vypěstované ve skleníku, mohly by se vám spálit a mohly by vám úplně zajít, mohly by tedy nějak poškodit. Tak já jsem si rostlinky nasadila do květináčů a dala jsem si je na balkón, jak mi poradila paní zahradnice. A na tom balkóně už mi takhle veselé raší, bují, kvetou. Ano, tady to vidíte, dokonce už i kvetou. A já jsem říkala, ať hádáte, co to mám za rostlinky, a vy, zdatní zahradníci, jste uhádli právě tuto rostlinu, kterou podle těch šlahounků poznáte. Je popínavá. Šlahouny už má dlouhé, tady už to vidíme, hele. Jaké to má krásné šlahouny, to je rostlinka dlouhá, popínavá a vy jste uhodli, ano, je to kiwi. A druhou rostlinku, kterou mám tady, to je pěkný stromeček. Hádali mnozí, ale tuto rostlinku neuhodl nikdo. Tak přátelé, vězte, že druhá rostlina, druhý strom, který jsem si pořídila, je myšpule. A v tomto videu my si tedy představíme dva tyto nové keříčky nebo stromečky, které jsem si koupila. Řekneme si, jaké jsou jejich benefity, jak je pěstovat, pak si je společně zasadíme a uvidíme, jak se nám ujmou a jak se jim tady bude dařit. Také jsem si tady k tomu koupila, k tomu kiwi, nepě popínavé, takovouhle pergolu, tak si ji společně postavíme, sestavíme a použiju ji teda na toto kiwi, které se mi potom popne. Tak jo, tak jdeme si společně zasadit tyto rostlinky, keříčky. Rostlinky se dočkají konečně svého stanoviště a já se dočkám také a vy také. Tak jdeme rovnou na to. Tak a nejprve bych vám chtěla představit tady ten stromeček, který jste nepoznali, a to je myšpule, konkrétně tato je myšpule německá. Tu myšpule já jsem si vybrala z několika důvodů a ten hlavní byl asi ten, že já jsem tu rostlinku viděla v dendrologické zahradě v Praze, tu myšpuli, a je to takový nízký, rozkladitý a velmi krásný a dekorativní stromek. Vyroste asi 2 až 4 metry na výšku, takže je to malý stromeček, v lepších podmínkách možná i 6, nicméně stále je to malý stromeček a na šířku vyroste 2 až 4 metry, takže opravdu je to takový pěkný, kompaktní stromek a na pohled je velmi krásný. On má takové velké, lesklé, krásné, vejčité listy, což tady na té malé rostlince ještě moc nevidíme, tady mi to nepřipadá, že by to byly listy lesklé, tak jak si to pamatuju z té dendrologické zahrady, ale rostlinka je to zatím maličká a pořád byla teda v květináči na balkoně, tak uvidíme na plném slunci, jak vyroste, jak se nám vybarví. A listy se jí barví na podzim do červené barvy, takže, nebo do takové té měděné, takže to bude krásné i na podzim. Potom také nádherně kvete, má takové zvláštní bílé, takové pěkné květy. A druhý důvod, kvůli čemu jsem si ji koupila, jsou plody myšpule, které nevím, jestli znáte. Já když jsem si to ochutnala, protože tyto rostlinky jsem potkala třeba i v lese, když jsou někde po jedné straně zahrádkářské kolonie a z druhé strany les, kam ty zahrádkáři vyhazují asi nějaký bordýlek, tak tam jsem našla přirozeně růst tyto stromy. A bylo to obsypané takovými hruškami zvláštními, které vypadají jako taková korunka. A když jsem si takovou hruštičku ochutnala, tu myšpuli, tak to bylo tvrdé jak kámen. A bylo to trpké a hořké a v podstatě nepoživatelné. A tak jsem si říkala, co na těch myšpulích oni vidí.
jak to, že ty myšpule jedí a zpracovávají, když je to úplně tvrdé a nedá se to jíst. Až teprve později jsem se dočetla, že ty plůdečky té myšpule musí projít mrazem a teprve poté změknou a jsou sladké a dají se jíst přímo z toho stromu, anebo se pak zpracovávají na ty marmelády, syrupy, různé likéry dobré, že se z toho vyrábějí a dá se to sušit i jako hruška, třeba na křížaly. Já s tím zkušenosti nemám, zatím jsou to jenom teoretické znalosti, tak uvidíme, co ten stromeček mi ukáže. A ten druhý důvod byl teda tyto plody, ty myšpule, protože jsou to plůdky, které my teda můžeme sklízet až někdy v listopadu, nebo když to necháme na tom stromě až do prosince. A takže je to v podstatě úplně nejpozdější ovoce, které my můžeme sklízet na zahradě, takže tím si prodloužíme tu sezónu sklízecí naší. Tak. A ještě jsem se dočetla, že to má benefity pro naše zdraví. To jsem si tady vypsala, protože je to pro mě rostlinka nová, tak bych si to nepamatovala. Obsahují ty myšpule, prý obsahují vlákninu, obsahují třísloviny, takže to má takové ty stahující účinky a to tiší trávicí trakt, hojí to tlusté střevo, dokonce to působí proti vzniku žlučových kamenů a zlepšuje to celkově ten naší střevní, tu naší mikroby, ten náš střevní mikrobiom, to po sobě nepřečtu, a bifidobakterie, tak. Takže to bude určitě výborné ovoce, zároveň i zdravotní. Tak myšpulku si dneska zasadíme, půjde už na své stanoviště, ukážu vám, jaké místo jsem jí vybrala a zasadíme si ji za chvíli. A teď bych vám chtěla představit toto kiwi, které jsem si vybrala. Já normální velké kiwi nejím, nebo jím ráda, ale jak to má takové ty jemné chloupky, tak úplně mám na to, jak když alergie, tak mě z toho trne pusa. Ale toto kiwi je kiwi s maličkatými plůdky, které jsou jak angreštky a ta slupka je tenunká, dá se to jíst i s tou slupkou. Nemělo by to mít takové ty chlupy pichlavé, dráždivé, ale mělo by se to slupnout jak malina, ta dužina má stejnou barvu jak ta slupka a plodí to velice hojně prý. A rostlinka je vysoce mrazovzdorná, vydrží až minus 25 stupňů, tak to byl další důvod, kvůli kterému jsem si tady to kivíčko pořídila. Tady to kivíčko teda by mělo být na slunci, nemá rádo vítr, nemá žádné nároky na hnojení, naopak bychom ho hnojit ani neměli, spíš nějakou klidně kyselější půdu. To by mělo asi i radši a plodí, jak jsem říkala, velice hojně. Je to rostlinka teda popínavá, vidíme z těch šlahounů, už se mi to tady klátí, vyroste až 4 metry, takže pergola určitě jí přijde vhod, protože se to musí někde pnout. A tato odrůda je samosprašná, takže nepotřebuje samičku, samce, stačí vám jedna rostlinka, nicméně já jsem si koupila dvě, protože se mi tak líbila, je krásná, dám jí na každou stranu té pergoly. A koukněte, jaké už to tady má kvítky, no tady už to má v tom květináči snad i plody. Tak jo, tak rostlinky máme představené a jdeme si je zasadit. A na tu myšpuli já jsem si vybrala tady stanoviště uprostřed takových stromků. A už jsem si tady vykopala díru, pokud jste viděli video, jak jsme tady vytrhávali ten stromeček, který byl planý, nějaká ta třešnička nebo mirabelka. Tak tady zbylo pod ní místo a místo ní je tady nasadím tady tu myšpuli. Tady už mám vykopanou díru. Tady ta půda, bohužel v těchto místech, není moc dobrá, tady je to jenom nějaká navážka. Je to takové tvrdé, ne moc pěkné. A ty stromečky, které tady rostou, jsou potom maličkého vzrůstu. Tady třeba vidíte ořech, nebo ořešák, který i po letech je stále maličký, protože tady to podloží prostě nedá, aby ty rostlinky si tam napustily kořeny, ale mě to nevadí, ta myšpule prý roste téměř všude a nepotřebuje vůbec žádné speciální stanoviště.
No tak já jí to vykopu, tady jsem si nachystala můj kompost a pokud by ona rostla jenom vlastně jakoby v květináči, tak si myslím, že vyroste i do pěkného stromečku tak jako tak a těma kořínkama si prostě poroste takhle do šířky. No uvidíme, co to dá. Tak jdeme to vykopat, přidáme ten kompost a rostlinku zasadíme. Myšpulko, udělala jsem, co jsem mohla, co jsem uměla a doufám, že na tvém novém stanovišti se ti bude líbit. Tak myšpuly máme a jdeme na takivy. A na takivíčka já jsem vybrala místo tady pod svahem. Tady to bude chráněné z jedné strany proti tomu větru, protože nemá prý to kivy rádo stát někde v průvanu, aby mu neopadaly ty květy. Tady to bude v takovém zákoutíčku, tamhle na tom vršku. Mám ty stromečky kvetoucí keříčky, které jsem tam zasázala minule. Tady se nám teda roznožují kopřivy, ostružiny, to budeme muset ještě nějak spacifikovat. A celý tenhle ten svah chceme osázet nějakými kvetoucími keři nebo aspoň kvetoucí loučkou, tak to asi příští rok takhle zamulčujeme, jak jsme to tady naházeli to listí, asi na celý ten svah. Aby jsme to mohli osázet něčím pěkným a nemuseli tam být kopřivy a tráva. No a tady někde teda v těch místech jsem si to už vykopala. Tady je půda celkem dobrá, hnojené to není, kyselé to teda také není. Tak uvidíme, jak se tím kvíčkům tady budou vdařit. No a nejdřív já teda musím složit tady tu pergolu. Tak uvidíme, jestli to dokážu sama. Nebo jestli na to budu muset volat Vítečka. Tak. Yeah. Jo, takže nějaké šroubečky tu jsou. Šroubečky tu jsou, šroubováček tu není. Takhle. O. Zastrkává dovnitř a dá šroubek. Teď to je nějaká vyšší dívčí toto. Rozumíte tomu? Jednička. Jedničky jsou ty příčky. Dvojky. Dvojky jenom dvě, jo. Dvojky, trojky. Čtyřky. Pětky taky dvě. Takže dvě tady, co je toto. Trojka jsou prostředky a čtverky. Tak si musím dojít pro nějaký šroubováček.
Tak, šroubováček máme a jdeme pokračovat. Jde to dobře. Už mám jeden. Koho? Jednu tyč. Ono je to očíslovaný, tak já nevím, jako jestli to dělám dobře. Tady no. Prostě jsou, tyhle jsou jedničky, všechny, no. Takže ty jsou tady. Jo. A pak jsou tady dvě dvojky, dvě pětky, takže tady mám dvě dvojky. A já doufám, že to je prostě jenom takhle. No, vidíš. Tak nevím, no, jako. Tak snad to tam dá. Tady to bude zajímavý, až tam budou čtyřky. No. Jo, čtyřky jsou ohnutý. To je to nějaký, no, ono je naštěstí to popsaný. Tak... Chceš pomoct? Jo, chci. Takže takhle. Víteček začal dělat něco, já něco jiného a teď teda si s tím nevím rady. No, takže to je 5, 3, 3, 3. A teď tam má být čtyřka. Já nevím, jestli čtyřka je ten zahnutec. Ne, takhle to máme krásně. Jo, ale on se to tím prodlouží. No a tady máš šrubák. No to zvedni tamhle, rovnou tě, to. Aby se to nevohnulo úplně. Dáme to jenom odnes mm-hmm. nožičku trošku. Dáme tu nožičku takhle zvedni a dej jí trošku dál. Jo, dobrý. Mm. No. Tady se to rozbilo. No tak to je už vidět typický typický co, výrobek. Co se rozbilo? Polska anebo z Číny. Hmm. A tady vypadává. Ale tady to ukáž diváku. Vidíš to, tam je nalisovaná matička. Jenomže ji tam někdo nalisoval nepečlivě. Takže padá. Výsledek je, že ta matička tam nedrží. To je prostě výrobek na hovno. A kdo ho vyrobil? Mat. Takže Pat a Mat se rozhodli, že vyrobějí pergolu. Pat a Mat. A dopadlo to tak, že tam špatně nalisovali matičku. Tak. No dobrý, a teď to snad vydrží, než to tam za to. Tak. Ty máš šroubák. No, děkuji, já už mám ale 4 v ruce. Tak pergolu máme složenou, akorát jsme ztratili 2 šroubky. A nebo vy už jste mohli vidět na záznamu, že jich tam bylo 22, tak kdo si všim. Takže 2 chybí. Jo. Takže v tuto chvíli se rozdělíme na 2 skupiny. Skupinu A a skupinu B. Jo. Skupina A se bude věnovat magnet fishingu. A skupina B bude čumět. Skupina B už hledala a nenašla. Hele, jeden. A kde je? Tam, kde byla mínečka. Ale proč? Tady byla mínečka, hele. Všichni to viděli. Všichni to viděli. Že tady byla mínečka. Jo. Hopa! A tady byl pitlík se šroubkama, takže bravo. Je to v pořádku. Takže je to v pořádku. Děkujeme detektoru. Detektivovi. A detektor už dneska potřebovat nebudeme, doufám. Ne. Tak poslední 2 šroubky a teď uvidíme, co je to za pergolu.
jak je to vysoký, jak se to hýbe. Nebo teda lépe řečeno, jak se to nehýbe. Jak je to stabilní. Vypadá to krásně. To kiwi prej vyroste 4 metry. Tak to se může pnout až do aleluja. Každý strady dám jedno a to bude nádhera. Vezmeš mi to prosím tě na to stanoviště? A kde je to stanoviště? To stanoviště je tamhle takhle. Na tom kraji pod tím svahem. Jo, na to stanoviště. No a teď co? Teď mi to tam nějak zapíchni. Tady jo. Jo. Já se bojím to zapíchnout, protože to se zřítí. Prosím tě, ještě otázka. Ty rostliny zasadím dovnitř teda. No, jak chceš, nebo jedej ven, to nevím. Asi dovnitř, vej, to stačí. Jak chceš. Já bych dala dovnitř. Já si myslím, že jak chceš. Nebo ven. Ale asi si tam udělej díru. Nebo ven. Díry to vždycky zahpust, tuhle tu mrchu. Jo. Jak tam mám dělat díru, jako? No do země si zatlučeš nějakou díru, nějakou trubku. Nějakou tyčkou, nebo? No to víš, že jo. No protože tohle nezatlučíš, to do toho ťukneš a to se zvohne. Hele, ty tam máš černýho avatára před sebou. Já to tady stisknu, abych to jako zašpičatil. Uh-huh. A ono to tam, ale tyjo, teď už mi to padá. Abych to zašpičatil a ono to tam jako šlo na jo, to. Jo, to je dobrý nápad, no jasně. Nandat. Hmm. Protože jinak se mi to tam zasekne a ale tady už tam je trošku hlíny a to nevadí. Takže takhle. A teď to dám do předvrtaných otvorů. Nebo aspoň doufám. Jo. Jo, to je perfektní. Krásný. Uf. Jo, tak to byl super nápad. Jo. Krása. Tak jo. A z druhé strany stejně a bude to. Což tedy výrobce zřejmě nenapadlo, že by to mohli takhle usnadnit. Rovnou, víš, že by to udělal, by to člověk rovnou zapích. Tak, dobrý. Snad. No to bude. Takhle. A. No jak chceš hluboko. Pořádně co nejvíc. Já bych to nedramatizoval. Jo. Hlavně bych se snažil dodržet, aby to jako stálo, aby to ne... No, tak to se mi to nějak líbí. Jako teda, jako, že by se mi to líbilo, to ne, ale... To je úplně vratky. Ale moje práce se mi líbí. Jo, tvoje práce je výborná. Tak jo. Tak snad ta pergola něco udrží. No, tak to jo. Nebo to chceš až takhle? Jo, až úplně na dno bych to dala. No, abych to nechal takhle. Ono, čím to bude víc v zemi, tím to tam bude víc reznout, takže abych to nechal takhle. Hele, ještě z druhé strany teda výťulo, protože tady to na štorce, ona je úplně nakřivo. No, není nakřivo. Je nakřivo totálně, tady ty nožky jsou úplně venku. Jo. Takže takhle, to krásně. Jo. Tak děkuju za spolupráci. Jo. Bez tebe bych to nezvládla. A je to. Počkej, jak oni to dělali. Já nevím. Takhle. Jo, asi takhle. Tak čau. Hele, tak co? No nic, tak já si bych něco dělal. Tak jo, tak děkuju. Tak teď vykupeme díry a můžeme sázet. Tak ještě musím tady ty šlahounky přivázat. Jak se to točí? To se točí takhle. Takže takhle to přivážu. Jenom to lehce přichytím a ono už se to chytí samo. Jenom abych mu ukázala kam.
tak mám hotová zasázená i kvíčka. Věřím, že tady se jim bude líbit. Ještě to pak třeba zamulčuju nějakým jehličím, aby teda měli ten svůj komfort, že chtějí trošičku spíš kyselější než hnojenou půdu. Tady ta půda hezká, měkká, ta je hluboká na několik rýčů. Hnojené to není, ale je to půda pěkná, tak věřím, že tady se jim líbit bude. A mají to tedy i na sluníčku, mají to v závětří, takže pro moje kivíčka super. A té myšpulce tam ještě půjdu dát také nějakou oporu, nějaký klacidí tam dám do začátku, než zmohutní a vyroste. Tak. Dnešní video končí, přátelé. Věřím, že jste si to užili. Pokud jste neznali tyto dvě rostlinky, tak jsme je společně poznali a budeme je poznávat a třeba za 3 roky si ukážeme, jak rostlinky rostou a jak nám plodí a co se třeba z takových myšpulí anebo kivy dá vyrobit za dobrůtky. Tak jo, sluníčko zapadá a já taky padám. Mějte se hezky. Ahoj!